Au! Čudáku. Ty vole, musíš nějak přehrát. Tohle je chytrý. Musíš se ptát se na názor. Místo toho, aby... Musíš se ptát se na názor, třeba Verči. Tak jaký máš názor, kapitán? Já názor. Hej, za mě to jako vypadá jak za mladá, vole. Jo? Je to prostě back to reality. To tam nechám. Back to old age lidi do prdele. Hej, kámo, ty budeš strašně pokousaný. Ty jsi kokot, Píčo, nevadí lidi. Hej, ale stopuj to, vole, to nemá 10 minut. Ty vole, hoši, Hej lidi, ty vole. to jsou nejhorší boty, vole. Nejlepší boty tady, celý kabiny. Proto Bonka nechce. Ale jo, ty plešouna. Jo, nechce Baru vyplatit. Ne. Hej, čekej, tady jedu za Johnem 2. Hej, jedu za Johnem 2 lidi. Ovno. Ty máš jo. Je to dobrý, jedu za Johnem, kluci. Co si myslíte na haircut, pane Tomáši? Vypadá to jak... Víš, že to musíš stopovat. Vydat třeba pádlička, hrne celé. Ty píčo, no. Hodně rychlý. Oh shit. Ty krávo. Dobrý, vole. Celkem zabitý.